Strana 38, cvičení 2b, přečteme si zadání. Narýsujte úsečky EF a GH tak, aby platilo. Délka úsečky EF rovná se 4 cm, délka úsečky GH rovná se 8 cm. Úsečky graficky odečtěte tak. Náčrtek nám odhalí, co máme dělat tak. EF měří F měří 4 cm, ta jedna úsečka GH 8 cm, to by mělo být vlastně dvakrát delší, tak jenom od ruky, aby to tak přibližně vypadalo, dvakrát delší GH 8 cm, úsečky graficky odečtěte. Tak, přímku, Pokčáteční bod A. A nejdříve přeneseme. No ale kterou? No a když se dělá rozdíl, tak ale musím nejdřív tu delší. Protože od té kratší tu delší. Takže od delší tu kratší. Takže nejdříve, pozor, délku úsečky GH. GH. Tak, to by mělo být někde tady, bod B. A od ní odečteme, e délku úsečky EF, ale odečí znamená od bodu B se vrátit. Tak a získáme bod C. Tak a já už asi víte, jak to narýsovat. Takže konstrukci nechám na vás, protože v úloze A, 2A jsme ji dělali podrobně. Takže vám přeji, abyste aby vaše délka úsečky AC odpovídala grafickému rozdílu úseček GH minus e, pardon, EF. Tak, no a já si myslím, že si s tím poradíte sami, protože v úloze 2A jste si to už nacvičili.